Tak dneska zase prší, jako teda prší, fouká, když pršelo taky. Chtěl jsem vám přiblížit trošku ty signální věže, tak uvidíme, jak to bude, ale ten zvuk, vidím zase, že bude vítr. A znovu připomínám, pokud se vyskytnete v nějaké zemi, náhodou nebo úmyslně, zkuste si zjistit co nejvíc o místních zvicích, o tom, jaký živočichové tam žijou, jaký hmyz. A vůbec trošku prozkoumejte ty nebezpečí, které tam číhají, protože on to vypadá, že všude se nic vlastně neděje, že je všechno super, ale není to tak úplně pravda. A znova připomínám, pokud neumíte plavat, určitě se plavat naučte, protože dřív nebo později se budete muset třeba někde přesunovat přes moře nebo oceán a nic horšího se nemůže stát, než když máte strach z vody. Měli byste si vyzkoušet i to, jestli máte mořskou nemoc, případně s tím trošku popracovat na psychice. A to samé se týká i výšek. Pokud nemáte rádi výšky, zase zapracovat na tom, abyste se snažili to nějakým způsobem překonat. Krizové situace neznamená jenom to, že vznikne nějaká válka nebo něco podobného, ale vzpomínám si na to, že jsme byli před x lety na Bali a hned po našem odjezdu tam bouchla sopka, mimochodem, na kterou jsme se byli podívat, a ti lidé, co tam zůstali, pak nemohli půl roku zpátky, protože nelítali letadla, byl popílek ve vzduchu, nasáli by to motory, no a museli se ty lidi starat o sebe. To je trošku jiný případ, ale zase, prepr je připravený a třeba ten půl rok, co tam musel zůstat ten člověk, tak to mohl využít nějak ve svůj prospěch, i když samozřejmě na tohle se málo kdo mohl tenkrát připravit, nikoho by to ani až tak nenapadlo. Další takový případ krizové situace, na kterou lidi nebyli připraveni a mohli by být, byl tady v Irsku, a to konkrétně, když napadl asi tolik sněhu, to už je tady katastrofa, a začalo rabování. Ano, tady v Irsku bylo 3-4 dny prostě více sněhu, tak nejezdili auta, lidi měli strach, nemají na to ani pneumatiky a neumí řídit ve sněhu. Byla to velmi náročná situace. A co se nestalo? V Dublinu si nějací prostě lidi, ti rabovači, vzali bagr a urazili střechu od Lidlu a začalo rabování. A to nebyl jediný případ. A stačilo 3 nebo 4 dny tenkrát. Tenkrát tady vláda v podstatě posílala příspěvky lidem a myslím, že se distribuoval i chleba a pitná voda. To taky není obvyklé a musím tady pochválit, jak se o ty lidi starají. Ovšem to rabování už po tak málo dnech, to mě teda hodně překvapilo. Ještě než začala pandemie, tak jsme tady mohli vidět skoro u každé druhé nějaké i menší cesty, pozemky na prodej za velice dobré peníze. A jde vidět, co pandemie způsobila, protože ty pozemky už se najednou neprodávají. A to byla zrovna chvíle, kdy jsem říkal některým lidem, kupte si pozemek, hoďte si tam ten mobile house nebo něco a máte kus něčeho svého. No, jak se dneska jsem se díval, když jsme jeli, tak všechny ty pozemky už zmizely. Jakoby ty tabule tam zmizely, že to bylo na prodej. A myslím si, že si lidé začali uvědomovat, že peníze nemají žádnou hodnotu a že je lepší mít půdu, na které nic není, než peníze, za které si brzo nic nekoupí. A možná ještě jednou připomenu, že pokud nemáte rádi výšky, zkuste si jim něco udělat. Je dřív nebo později a je více pravděpodobné, že budete potřebovat tento problém překonat. Já osobně jsem se z výšek taky moc neradoval a pamatuju si, jak jsem pobýval v Americe, jak pro mě bylo těžké vylézt někde trošku výš jak 2 metry. No ale nakonec se to všechno spravilo a hodně jsem musel teda zapracovat na té psychice a dneska ano, je tam výška, ale už si umím vnitřně představit, že mě to ani až tak nezajímá a překonám to. Tady v dálce vidíte jednu z těch signálních věží. Já vám ukážu ještě další takovou věž. A jak říkám, byly ty věže na dohled a když se signalizovaly nějaké problémy, to znamená nepřátelské flotily nebo nějaké jednání nepřátelské, tak se předávaly prostě různé druhy signálu. Alespoň tady u nás na ostrově. Pokud přemýšlíte, že budete bydlet někde v cizině, někde na nějakém atraktivním místě nebo pro vás zajímavém místě, tak si uvědomte, že pokud jako tady třeba nejsou čtveroroční období a neumíte pracovat třeba s pěstováním
zeleniny, tak tady ten zasraný vítr vám to všechno zabije. Já jsem tady komunikoval s panem, s odborníkem z Anglie přes rostliny a on říkal jednoznačně, největší zabiják je vítr a budete se snažit jakkoliv, tak pokud budete na nějakém takovém místě, kde je takhle větrno, tak nic nevypěstujete. Takže třeba se připravit na to, jaké povětrnostní podmínky panují v tom místě, kde chcete bydlet, nebo se přestěhovat, anebo prostě zmizet. A připravit se na to, že když budete chtít být samostatní nebo soběstační, budete muset umět ovládat ty místní, nebo znát ty místní specifika a trošku se na to musíte naučit se s tím pracovat. Teď mě to řekne, proč používám gimbal, ale já mám super gimbal, ale tady jsem si ho nevzal. Protože tady je v tom větru úplně jedno, jestli máte gimbal nebo něco jiného, protože vám to za chvilku stejně uletí. Pokud byste chtěli trošku více informací o těch signálních věžích, tak mi to napište do komentářů, případně mi dejte tam like někde, tam jsem stejný jak youtuberi. A já udělám potom speciální video o historii těchto věží, jak se používali, kolik tam bylo lidí, posádka a tak dál. Říkám pro ty, co vás to zajímá, já už jsem to si na nějaké video natočil, ale to už je dávno a nebylo to na tomhle kanálu. Někdo si řekne, knih o přežití a různých videí a e-knih je milion. Je to pravda, ale to neznamená, že jste připraveni na takové situace. Je dobré si to nastudovat, uložit si to v té hlavě a ne potom tu knihu hledat, až se něco sesere. Teďka jsem četl nedávno, to je asi 2 dny, taky od kolegy amerického prepra, jak zachránil život celé rodině na východním pobřeží, kde se mimochodem taky docela nedlouho, ale jim tomu asi rok, dva pobýval v Americe a psal, že rodinu zachránila vyloženě, zachránila 5-galonový nebo 4-galonový nějaká nádrž nebo prostě palivo, které měl uskladněné, poněvadž se přihnal hurikán, ten dům jim to semlelo a oni zjistili na poslední chvíli, že nemají v nádrži benzín, palivo, no ale tím, že měli tu schovanou ten kanister, nebo co to měli, tak mohli zavčas ujet a i když barák nezachránili, tak si zachránili aspoň život. To se skutečně stalo a jde vidět, že nemusí zrovna o válku, ale pitomý hurikán s váma může pěkně zacvičit. Ptali se mě teď znova, kde by teda lidi neměli bydlet, no tak určitě by neměli bydlet tam, kde jste potenciálním terčem, kde jsou namířeny rakety protivníka, je to atomová elektrárna, nějaké nádraží, hlavně nějaké města, kde je něco důležitého, případně tam nějaká výroba, továrna, ať zbrojní nebo jiná. Vždycky je lepší bydlet někde hodně daleko od takovýchhle cílů a žít si v klidu svůj skromný život prepra a neupozorňovat na sebe a do ničeho se nemíchat. Momentálně bych pozdravil i české prepry v Austrálii, protože vím, že Čína si brousí zuby na Austrálii, jsou tam furt nějaké problémy a Austrálie kvůli tomu teďka bude vyvíjet další letadlové lodě a vím, že tam jsou nějaké provokace. Další věc, co jsem vzpomněl, tak z Ameriky, tam jsou všude ty, jak tomu říkám, papírové baráky. Ty překlíškové baráky, jako když by přišel nějaký útok, tak to prostřelíte skoro vzduchovkou. Vždycky je lepší mít sklep. Takže, proč o tom vlastně vůbec mluvím, je dobré mít u každého domu, pokud je to možné, nějaký sklep. Dnes vám ještě řeknu, co všechno byste měli mít doma, aspoň v takovém základu, dejme tomu 20-30 bodů, ještě nevím. A potom v těch dalších videích si to rozebereme podrobně, ale ten seznam ten komplex, co byste mohli mít nebo měli mít doma, zmíním teda na jiném místě zase, protože tady se to nedá, je tu absolutní, jak bych to řekl, diskomfort na to vysílání. Tak se mějte pěkně, doufám, že se vám líbí aspoň ta scenerie v pozadí a ty další body teda řeknu na jiném místě. Tak, teď už jsme zase opět v klidu, sice trošku fouká, slyšíte asi, ale už to není tak hrozné, jako na tom útesu tam. Víte, psalo mi hodně lidí,
a ptalo se, proč jsem začal dělat tyhle věci. Ale ti, co mě znají, tak víte, že já už tyhle věci dělám prostě desítky let. Akorát ne vždycky jsem o tom někde mluvil nebo filmoval, nebo jsem to dával nějak veřejně najevo. Nicméně tímto zdravím jako bývalý velitel vlastně své, jak bych to řekl, členy domoobrany, která byla zrušena. Byla zrušena proto, že se to někomu nelíbilo, ten spolek. I přesto, že byl velice prospěšný, si myslím, a užitečný. A to, co jsme se učili, tak bylo právě pro jakoby pro ty začínající preppers úplně ideální škola. Takže tímto vlastně všechny zdravím a zdravím samozřejmě taky preppers i v České republice. Samozřejmě já to tam moc nesleduju, neznám. Teď na popud jednoho člověka jsem se podíval na pár videí, takže vidím, že tam někdo o tom něco točí, ale nic o tom nevím. Neznám nikoho takového z České republiky, tak vás tam tímto aspoň zdravím. Určitě děláte užitečnou práci. A ještě jsem chtěl říct teda jednu věc, že preppers, jak někdy tak vidím, že je špatně chápáno to celá ta filozofie, je to opravdu o přípravě na nenadálá situace, ale mnohdy vidím spíše lidi, které zajímají zbraně nebo zborka, rozborka, takové ty věci, které by měl samozřejmě každý znát, ale tohle není gro preppers. Jo? Zkuste se tím zamyslet a všem těm, kteří mají takovou to militantní nasazení, bych doporučil vyzkoušet si, když je vás třeba 5-6 v nějakém domečku nebo bytě a nemůžete moc vycházet ven a přestanete z voda a vy budete řešit, kam zajít na záchod a jak to po sobě uklidit. A přijdete na to, že ty zbraně zůstanou nadlouho v koutě a budete řešit neřešitelné, protože já jsem něco podobného zažil. A nakonec jsem to odnes, už je to teda hodně dávno, než to věcema, protože okamžitě, když nepracujete dobře s tím odpadem, tak to začne plodit různé nemoci a problémy. A další věc je, když vám neteče ta voda, jak budete řešit potom to, že ty chcánky, když to tak řeknete na rovinu, se musí zadržovat a budete je muset potom filtrovat, různě upravovat a bude to možná jediná voda, kterou budete moci pít. Tak to je takový můj vzkaz pro ty, co vidí furt někde nějaké jenom zbraně a podobně. Jsou důležitější věci a jedna z nich je opravdu postarat se o vodu a postarat se o ten odpad a umět z toho odpadu udělat něco, co se dá ještě nějak použít a důležité je to taky umět zlikvidovat. Mnoho preppers i tady na západě si myslí, že když to všechno skončí a bude elektromagnetický impuls, který zničí veškerou elektroniku, tak oni si potom nahodí to rádio nějaké a dozví se, co se děje. Přátelé, dvě věci k elektromagnetickému impulzu. Pokud to přijde v době, kdy budete mít doma elektromobil, tak jste v totální řiti s tím autem. A pokud samozřejmě nemáte ještě jedno uskladněné v nějaké Faradayově kleci a olovinné pláty a tak dál. A druhá věc, rádio. Pokud se budete chtít pak dorozumívat, tak jsou to velmi krátké vlny, případně se dá něco vyrobit na střední a dlouhé vlny. A tomu rozumím velmi dobře, protože já jsem první elektro nějaké výrobky jako radioamatér vyráběl už někdy kolem 3., 4. třídy. Různé blinkry, blikače, potom zvučáky, zvonky. Protože hraju na kytaru, tak jsem potom začal vyrábět zesilovače, motat traf a tak podobně a tak podobně. Takže já se vyznám samozřejmě i v těch schématech, v těch radiosoučástkách, které už dneska jsou samozřejmě jiné než kdysi. Ale tím, že znáte ten princip a víte, co to je odpor, kondenzátor, jak funguje cívka, i to elektromagnetické záření, co to je transformátor, jak si udělat nějaký můstek, tak si můžete hledat, co vyrobit, hledat, co zopravit a jedna z těch věcí je třeba, když máte doma, a to je úplně ideální vozítko starého Trabanta nebo Warburga nebo něco takového, kde stačí vyměnit cívka a pár součástek a můžete s tím jezdit, protože velmi trefné to bylo v jednom filmu, nevím, jak se ten film jmenoval, s Tomem Cruisem, když nastal ten elektromagnetický impuls a on byl jediný, kdo uměl vyměnit cívku a pak to auto rozjel, no a samozřejmě to vzbudilo pozornost a všichni po něm šli, to je taky další věc, no ale to je prostě, to je tak, když bydlíte někde, je hodně lidí. Takže
pozor na elektromagnetický impuls. Pokud máte auto, které ještě nějakého staršího výroby a můžete mít náhradní procesor nebo náhradní nějakou řídící jednotku a trošku se v tom vyznáte, tak můžete mít samozřejmě uložené v té faradové kleci z toho plechu, případně ty olověné pláty na tom, náhradní součástky, které když se to přežene a pokud bude ten impuls jenom jeden, tak to můžete vyměnit a můžete se ještě nějak pohybovat s tím vozítkem. Ale pokud dojde k více výbuchům nebo k použitím těchto zbraní, které oslepují vlastně veškeré radiokomunikační centrály, družice a vůbec tyhle ty systémy, tak je vysoká pravděpodobnost, že nebude fungovat vůbec nic. A proto je iluzorní si myslet, že když budete mít nějaký digitální přijímač na kliku, že to bude fungovat. Fungovat to nebude, měli byste se spíš naučit, že stačí jedna dioda a sluchátko a můžete si vyrobit třeba tu krystalku, případně z 3, 5, 10, někdy stačí 15 součástek, si vyrobíte pěkné rádio, které fakt funguje a které bude přijímat ten signál na těch krátkých, velmi krátkých vlnách, případně střední dlouhé. Dá se vyrobit, potom může potřeba těch součástek víc, dá se vyrobit cokoliv a je vysoce pravděpodobné, že spíš budou fungovat takové ty domácí vysílačky na 3, na 10, na 15 kilometrů a bude to možná jediná možnost, jak se s někým dorozumět. Pokud v době toho výbuchu nebo toho elektromagnetického impulzu budete mít tyto přístroje dobře ochráněné a znovu to zopakuji, Faradayovou kleci, což je nějaký plechový obal, případně ideálně ještě jsou ty olověné pláty. Pokud jste prepři s nějakým partnerem, partnerkou v nějaké skupině, je ideální, a to platí i o firmách, že by tam měla být nějaká zastupitelnost. Pokud jeden z vás něco umí, dejme tomu aspoň základy vaření, bylo by dobré, kdyby to uměli všichni. Pokud někdo umí nebo chápe základy radioamatérství, měl by to trošku naučit i ostatní. Pokud rozumíte zdraví, což je taky můj další obor, tak samozřejmě můžete pracovat s tím, že někomu spravíte ruku, vykloubené rameno, zašijete ránu, nesmíte se takových věcí bát, já se takových věcí nebojím. A k tomu ještě dojdem, k těm lékárničkám, kdy budete muset umět se trošku vypořádat s tím, že někomu zašijete třeba tržnou ránu. Bohužel, to je prepers a budete muset dělat i věci, ze kterých se vám dělá třeba kolikrát špatně, ale můžou někomu zachránit život. Jak vidíte, bude těch videí spousta, přišlo mi spousta dotazů, námětů. Můžu vám říct, že z toho, co já vím, nebo co bych mohl tady navysílat, tak by mohlo být 500 videí klidně, možná i 1000 a každé bude jiné. Protože v každém videu se musíte něco naučit. Minimálně vás to musí inspirovat. Měli byste se tím zamyslet. Jo? Nejsou takové ty věci vyčtené někde z knížek. Samozřejmě, že když tam někde mluvím, nebo tady mluvím o Venezuele a bývalé Jugoslávii, tak samozřejmě to mám od lidí, kteří tam byli, případně z nějakých zdrojů, které jsou hodnověrné. Ale většinou toho, co vám říkám, jsou opravdu zkušenosti, které jaksi to jsou znalosti, dovednosti a vědomosti, které ovládám já nebo moje žena a víme, o čem mluvíme. Základem filozofie Preppers je se neustále učit. Buďte zvídaví, buďte obezřetní, ale učte se. Učte se všechno. Pokud máte ve skupině lidi, kteří umí něco, co vy neumíte, požádejte je, aby ta byla ta zastupitelnost, o které jsem mluvil, abyste aspoň trošku o tom uměli popřemýšlet nebo to spravit. Jo? Když se něco stane s někým, kdo umí pracovat s vysílačkou a vy to nebudete umět ani zapnout, tak jste v prdeli, to je jasné. Když nebudete umět uvařit nic jiného než čaj, tak samozřejmě všichni tam budou strádat hlady, pokud kuchař si zlomí nohu třeba. Takže je třeba být zastupitelnost. A tady bych chtěl všem Čechům a Slovákům, hlavně Čechům říct, myslím si, že Češi určitě, že jste potomci Keltů a Keltové, to je vlastnost velice zvídavých lidí, kteří, když se podívají kolem, a zase mluvím o tom v každém patém videu i někde jinde, Kelt se podívá a vidí. Vidí, co může dělat, co může zlepšit a hned se orientuje. To je vynikající vlastnost a mimochodem samozřejmě Irsko je taky keltská, to jsou potomci Keltů, takže Keltové jsou velice šikovní lidi. A protože vy jste taky šikovní, tak se učte. To je základ všeho, učit se. Cokoliv budete vidět, že pro vás nějaký nebo má nějaký přínos, učte se. Já tady budu mluvit určitě o tom, proč je dobré umět zednické práce. Já mám oblíbeného youtubera tady v Anglii a on ukazuje od míchání malty až po řezání cihel spoustu dovedností, které jsou užitečné. A já se tím učím, je to velmi sympatický člověk,
teďka měli nějaké neštěstí i mají s manželkou, takže úplně s ním soucítím, je to můj oblíbený prostě kanál, na který se koukám a učím se od toho člověka pracovat s tou zednickou lžicí. Ptali se to taky na moji ženu. Ona toho umí opravdu hodně. A někdo by si řekl, sakra, jak ta ženská potom bude vypadat? No, nevypadá špatně. Nevypadá. Vypadá skutečně jako žena. A teď si představte, že ona umí svařovat. Umí smařovat autogénem, obloukem, umí pracovat prostě. Má asi 4 nebo kolik diplomů na svařování s hliníkem, jo? Argon a tak dál a tak dál. Taky je to zahradní architekt, bylinkář a herbalista, který opravdu se vyzná v těch rostlinách. A když jsme dneska šli točit na ten útes, tak jsme koukali na ty rostlinky a minimálně takových 15, 9 jsem teda poznal i já. Taky se to, o to samozřejmě zajímám a snažím se pochopit ty bylinky všechny, ale nemůžu dělat úplně všechno. Takže já jsem jich viděl 9, ona jich viděla 15 a hned jsme viděli tam někde i trocel, tam dokonce i řepku jsme našli, jo, na útesu. No, to by měli někteří radost, že v Česku, když vidí řepku, ale prostě jde o to, že žena nejenom, že umí vařit, ale skutečně umí svařovat, umí, když na to přijde, udělat boudu ze dřeva, umí postavit v lese chatku. Jo, je to takový člověk, který má velký přínos pro preppers komunitu. A takových žen, to vám řeknu teda na rovinu, moc neznám. Já jsem si nedávno vzpomněl, jak jsem byl v Moskvě, tam jsem byl několikrát, mám tam různé příhody. A já tam vždycky jezdil na ty Vánoce, na ty pravoslavné, to znamená v lednu. A když si vzpomenu, jak jsem byl na Rudém náměstí a bylo tam minus 33, ale pocitově prý minus 50, dokonce 55, že foukal vítr. A viděl jsem, když šli lidi na záchod, a potom tam chodili dělníci to sekat z toho, tak to rychle zmrzlo do těch hajzlíků, aby to tam prostě nebylo všude. A to byl pro mě šílený zážitek, ale nejhorší zážitek byl, já jsem se na to samozřejmě připravoval na tu zimu, ale na to se nedá připravit. Já jsem vytáhl iPhone, že si něco natočím, během opravdu 20-30 sekund to úplně zdechlo, to se vybilo prostě iPhone na nic. A mě omrzly prsty. Já jsem je musel potom 3 dny, opravdu začaly měnit barvu a začaly být necitlivé, podivné ty konečky a všechno, prostě nebylo to v pořádku. Měl jsem 3 prsty skutečně jak kdyby namrzlé za těch pár, to bylo pár desítek sekund. A já jsem si to potom, samozřejmě, protože vím, co s tím dělat, tak mám speciální krémy a masáž jsem tomu dělal, střídal jsem vodu a tak dále, co jsem dělal s omrzlinama, tak jsem si ty prsty zachránil, ale o co jde? Elektronika v takové zimě, ta je úplně na hovno. A pokud vy nejste dobře oblečení, tak vás to zničí. Já se vůbec nedivím, že se říká, že je zima jak v Rusku, ale opravdu tam jsem zažil to, co je mráz. Naproti tomu mám jiné zkušenosti, třeba z Egypta nebo z Izraele, kde je obrovské, obrovské teplo, je tam málo vody, je problém s vodou. A tam jsem viděl, jak je velice důležité pracovat s vodou, aby ta voda byla tam, kde má být a aby v průběhu roku nechyběla. To byste nevěřili, že všude na světě je něco, co vás může hodně zaskočit a nemusí se vám to líbit. Takže pro ty preppers, kteří nejste v Česku, ale už jste někde mimo a vím, že vás je hodně i ve Španělsku a v Itálii a všude možně, tak určitě na první místo bych dal práci s vodou. Jo, protože do budoucna to bude opravdu obrovský problém a protože jsem měl možnost nahlédnout už do krajin, které ten problém mají, tak musím teda říct, že je pak spousta věcí, které se mi opravdu nelíbí z hygienických důvodů a jsem rád, že ještě zatím ta voda je, aspoň tady u nás. Pokud chcete být dobrým preprem, musíte mít veškeré nářadí. Jasně, budete si to někde koupit v Americe do Home Depot, nebo u vás to jsou ty housy, Bauhausy, nebo Max housy, nebo jak se to jmenuje. Tak, nebo Obi, si pamatuju ještě. Tak ano, to bych chtělo potom vzít 100 000 a koupit si zboží. Kupujte to průběžně, kupujte věci, které fungují. Určitě musíte mít sekírku a kladivo a nějaký spojovací materiál, ale i taky něco na řezání a podobně. Potom je to ideální i na dobíjecí baterie, které si můžete pak dobít třeba solárkem. Určitě udělám nějaké video, kde vám ukážu, jak se pájí rádio, třeba jak si udělat rádio, nebo zapojit nějaké solárko, či něco dobíjet, nějaký obvod. Ale musím na to chvilku času. Takže nářadí opravdu zhromažďovat a mít ho doma.
K tomu se ještě dostaneme, je dobré mít doma i nějaký stavební materiál. Pokud bych bral Ameriku, kde jsem strávil nějaké 2 roky, tak určitě by bylo dobré umět a mít doma prkna a umět si třeba zaklouc okna, zaklouc dveře, protože i to se někdy může hodit. Takže mít doma i takový spojovací materiál. Navíc třeba se určitě sejdou různé plachty, plasty, plastové pytle a podobně. Další důležitá věc, co musí prepr umět, ať je kdekoliv, nebo prepr, jsou jazyky. Tady žijou lidi, co to jsou 20 let, neumí anglicky. Prostě neumí. Nechtějí, vymlouvají se, neučí se, nebaví je to, nevím. Někteří mluví hrozně, ale lepší mluvit špatně nebo přízvukem, než nemluvit vůbec. A představte si, že se pak něco stane, vy budete odkázáni na to, že vám někdo něco řekne, nebo se to nějak dozvíte a vy tomu nebudete rozumět. Nemá cenu potom se stěhovat na Kostariku nebo někde do Austrálie nebo někde jinde, když neumíte tu řeč. Musíte mít aspoň slovní zásobu a umět se v té řeči trošku vyznat. Řeknu vám vlastní zkušenost, že pokud tady do obchodu, tak mluvím anglicky, když jdu do třeba polského obchodu, tak mluvím polsky a pokud se potkám s Němcem, tak mluvím německy. Jo? Ale to není celý výčet jazyků, který můžete rozumět. Samozřejmě se domluvím rusky a podobně. Takže to není chlubení. To je, já nemluvím žádnou řečí nějak fenomenálně, že by to bylo úplně příkladné a mohl bych to vyučovat. To v žádném případě. Ale naučte se aspoň 3-4 řeči, pokud jste ve středu Evropy, měli byste umět tedy aspoň ruštinu a angličtinu, navíc k tomu svému jazyku a v některých místech určitě čínsky. Když říkám čínsky, tak myslím třeba klasickou mandarinštinu a podobně, aspoň něco. Zase. Výhoda těch řečí, můžu vám říct z historické zkušenosti i z rodiny dokonce, že pokud někdo u nás uměl 5-6 řečí, tak, nebo i 7, tak to bylo výhodné, protože pokud jste se dostali třeba do nějaké válečné vřavy, do zajetí nebo někde a oni se vás pak zeptají, čím jste pro nás užiteční, že jo, než vás zastřeli, tak vy řeknete třeba, hele, domluvím se 5-6 řečmi, můžu dělat tlumočníka. A zachráníte si život. Takže zase, všecko, co se naučíte a co má smysl dělat, i v rámci preppers, tak se vám může hodit v jakékoliv životní situaci. Nejenom teda v takové vyhrocené, ale může se stát, že opravdu se dostanete shodou okolností, když samozřejmě náhoda neexistuje, někam, kde budete muset se domluvit a někdy je to velmi těžké. Já jsem byl v Indonésii v místech, kde prostě neumí anglicky, neumí nic jiného než tu svoji hatmatilku, a bylo docela problém potom se nějak domluvit rukama, nohama. Nedal jsem si, neměl, jak říkají Poláci, nedal jsem si rady. Nešlo to, protože když neumíte zrovna v takovém místě tu řeč, a říkám, někteří tam potom skysli půl roku, když bouchla ta sopka, tak je to velký problém. První bod, o kterém se budeme určitě bavit v některém videu trošku šířej, je voda. Voda, voda, voda. Jak ji čistit, jak ji skladovat, a jak se s ní poradit, s dešťovou, jak zachycovat vodu, to je prostě alfa omega všeho. Jídlo nemusíte mít fakt ten měsíc, ale bez té vody jste za chvilku mrtví, nemáte energii a jste v prdeli. Ta voda je moc důležitá, jak technická, kterou můžete schraňovat, i když jak technická, že jo? Já to myslím jako dešťovou, tak potom i ta skutečně technická, jak tomu už teďka řeknu pěkně, to jsou ty různé čuránky, ale prostě musíte se s tím naučit zacházet. Ne vždy bude možnost tu vodu na ní jí dostat, nebo prostě nebude. Jo? Nebude nikde. Jo? Může být voda na přídě. U nás tady na ostrově furt prší, tak je to bezva. Ale zase, pokud bude ten déšť nějaký třeba radioaktivní nebo nějak jinak znečištěný, tak s tím bude problém. Takže vodě se budeme věnovat potom určitě v některém videu, dáme tomu celé video. Další věc je rozdělání ohně. To je taky zase na samostatné video, co použít. Zápalky to určitě nebudou, jsou lepší.
nějaké různé tyčinky a ty železné, ty ferotyčky a podobně, jak se to různě jmenuje. Na to se kouknem. A určitě potřebujete mít taky nádobí na vaření na ohni. Dneska mají všichni indukční a nevím jaké vařiče doma a na plyn. O, na plyn to ještě půl bídy, ale horší ty elektrické, protože tohle se moc nedá použít venku na nějaké vaření. Takže je opravdu potřeba mít takové táborové vybavení, i včetně třeba celty, stanu, a hlavně to nádobí, které můžete použít a které bude užitečné, když budete muset tábořit třeba na zahradě nebo něco rozdělávat ve sklepě a snažit se třeba na malém plynovém hořáčku něco ukuchtit. Měli legrace, jsem taky mluvil s jedním preprem, že měli zásoby, měli úplně všechno, všechno super, perfektní, a pak vypli prout a zjistili, že nemají otvírák na konzervy. Tak jasně, můžou použít sekiru, můžou použít nůž, jo, tamto trepkou může nůž zabodnout nebo něco. Ale je to ostuda. Jo, když máte ty multitool, nějaké ty nářadí, tak tam máte nůž, otvírák, máte tam prostě 10-15 věcí, včetně šroubováku, tak takový nějaký univerzální prostředek je třeba mít doma. A to platí stejně jako o baterkách třeba na kliku a o takovýchhle, jo, baterky, svítilny a tohle všechno musíte mít doma. To i v normální mírové době, pokud vypnou proud anebo se něco stane s elektrárnou do takové míry, že to třeba na 14 dní vypadne, no tak opravdu musíte mít nějaké řešení a to nemusí být zdaleka tak vážné jako válečné situace, ale výsledky můžou být velmi podobné. Když se mě často ptají na ty batušky, nebudu teďka říkat anglicky a nedělám chytrého, prostě chytneš batušek a běžíš. Jo, rodina mizí, tak jak jsem říkal, že prepři mají nějakou kotu, tak tam se potom sejdou. Takže mají nějaký batušek, tam mají všechno, co potřebujou. Často tam mají na USBčkách třeba dokumenty a někdo má v peněženkách ty bitcoiny a dokumenty a nějakou hotovost, zlaté cihličky a tak dále. A prostě běží to celý jejich majetek a musí z toho domů utéct a dostavit se někam, kde bude ve větším nebezpečí. Teda bezpečí. No a tam je problém v tom, že pokud takový batužek nemáte, takový univerzální, tak se musíte vytvořit. Takže další video, zase jedno z toho, co natočím, bude určitě o tom, že co tak asi do toho batušku přibalit. Další věc je benzín. Zase jsem říkal, že pokud máte elektromobil, tak vám to asi moc platné nebude. Pokud máte nějakou elektrocentrálu, dobře, po nějakou dobu to může fungovat, budete na sebe zbytečně upozorňovat. Benzín určitě, pokud máte něco na toto palivo doma, včetně toho auta staršího typu, tak určitě mít doma nějaké železné zásoby. A tady u benzínu velký pozor, nalijte tam stabilizátor. To nestojí hodně a stabilizuje to tu směs, takže i když to tam nějakou dobu bude teda stát, ten kanistr, tak a počas ho můžete si vyměnit, jo, použít a zase doplnit, tak nedojde k úhoně na kvalitě. Drobné, to je častá otázka. Jako je to k něčemu, není to k něčemu. Záleží taky na jaké situaci se podíváme, o jakou situaci jde. Ale mít třeba v drobných, já nevím, 500, 1000 korun nebo více, i v kovových nebo v malých papírových je opravdu hodně důležité. A jestli budete mít 1000 korun, 5000, to je jedno, ale mějte na paměti, že pokud se něco zesere, tak stejně dojde k tomu, že bude barterový obchod. Budou se věci vyměňovat. Na ty prachy, zlaté cíly a bitcoiny se vám každý vysere a to, že jste měl někde akcie, tak to jste už úplný magor u těch lidí. Důležité bude flaška rumu, důležité budou zapalovače, zápalky, svíčky a baterie. To má větší cenu než nějaký bitcoin. Toto si nekoupíte ani prd v takové chvíli. Ale můžete to prodat za ten bitcoin, když budete chtít, a ten bitcoin si potom můžete, pokud se tohle někdy ještě bude potom v tom pokrizovém období ještě používat, tak na to můžete vydělat samozřejmě. Ideální je mít doma taky něco se solárkama, umět s tím pracovat. Pár solárních panelů, dobíjecí baterie, samozřejmě uděláme si pak zase video, jo, jestli olověné nebo nikl-kadmiové, jaké akumulátory, podle toho jsou samozřejmě i konstruované ty dobíjecí jednotky.
a není jednotka jako jednotka, něco se dá dobíjet rychleji, něco pomalým proudem. Jo, trošku je třeba o tom něco vědět. A tím si pak můžete třeba něco přihřát, ale zase upozorňuji, že největší spotřebu mají právě takové ty elektrokonvice, nebo kde je ten odpor, že ta spirála, tak to se rychle vybije, ale při nejhorším jde udělat i toto, případně i svažovat. Jde dělat spoustu věcí tady s tím solárkem a s těma bateriema, ale musíte tomu trošku rozumět, ať nezničíte tu baterii nebo i tu jednotku a ať vám to dlouho vydrží. Ale můžete si dobíjet zase, pokud to bude fungovat, tak mobilní telefony, nějaké rádia, svítilny, a to se vyplatí, protože slunko, pokud nebude nějaký radioaktivní mrak nebo nějaký jiný mrak, třeba z těch sopek, tak se vám to vyplatí takovou stavebničku mít doma a použít to v případě nouze. Teď oblíbené téma, zbraně doma. Se lidi kolikrát ptají, co je nejlepší, jo? Jestli mít ten samopál a tamhle to a tohle. To je ožehavé téma, navíc tyhle ty videa sleduje 1 677 000 různých blbů, co si dělají ty čárky. On tam teďka promluvil o těch zbraních. No ale ideální je opravdu mít třeba prak, kuši, luk a šípy. A to byste se divili, jak to funguje. To jsou tiché zbraně, perfektní zbraně. A není potřeba mít hned nějaký granátomet nebo něco doma. Samozřejmě, když dojde k vyhrocení situace, tak dřív nebo později se nachomejte k něčemu, co už bude vykazovat nějakou vojenskou sílu a měli byste s tím mít samozřejmě zacházet. Ale tady nebudu předbíhat, to si každý musí pořešit sám, stejně jako bezpečnostní opatření, jak kolem toho domu nebo vůbec toho místa, kde jste, tak jak to udělat, aby ty nástražné systémy a ty alarmy, ty čidla, aby to dělalo svoji práci. Někdy může odradit toho útočníka to, že na něho zasvítí světlo nebo vyletí světlice, no ale některé lidi to neodradí, takové ty profíky, a můžete mít problém. V každém případě je třeba tyhle okruhy dělat velmi pečlivě a na náhradní zdroj. Nedělat to na elektřinu, ale vést všechny ty dráty a všechny ty obvody mít tak, aby tam to nešlo nějak narušit a bylo to napájeno z něčeho, co nejde zvenku nějak zlikvidovat. To byste nevěřili, jak je důležité mít prášky na praní, mýdla, toaletní potřeby, ale i ty igelitové nebo odpadkové pytle. No a samozřejmě nějaké desinfekce, jakéhokoliv typu, v Česku třeba včetně Sava, a podobně. Na to nezapomeňte, protože to jsou nesmírně důležité věci, které vám teď důležité nepřipadnou, ale v momentě, jak se nebudou vyskytovat, tak i za takové plenky může dát někdo opravdu i tu zlatou cihlu. Abych to dneska moc neprotahoval, určitě budete potřebovat klasické vysílačky s takovým dosahem, protože nebudete asi moc signalizovat praporkama nebo ohněm, jak jsem ukazoval na té signální věži, takže klasické vysílačky, které budete mít dobře schované a až se to zesere, tak ať to může fungovat, znamená v té Faradayově kleci třeba mít uschované a s takovým dosahem, ať se dovoláte nebo spojíte s někým, s kým se spojit chcete, a ten se zase může spojit s někým jiným. Takže to je dost důležité, a co je úplně důležité, nebo nejdůležitější, je lékárnička. To budu muset udělat opravdu speciální video, protože taková lékárnička, dobře, koupíte si nějakou tu lékárničku, nějakou větší v obchodě, dobře, super, perfektní. Ale to je asi tolik z toho, co budete potřebovat. Budete potřebovat spoustu dalších věcí, proti bolesti, antibiotika, budou bolet zuby, tak musíte mít kleštičky na vytržení zubu. Tam může dojít k nějaké sepsi, k nějakému zánětu, takže budete muset umět se s tím vypořádat i výplně třeba na blomby. Ano, až tak daleko budete muset třeba zajít, jinak může dojít k velkému problému a ten člověk může nakonec až umřít. Jenom kvůli tomu, že neměl ošetřený zub, nebylo by to nic neobvyklého.
Stejně tak pochopit, jak se pracuje se zlomeninama i s otevřenýma, umět zašít ránu, dát nohu do dlahy. Je toho hodně, co budete muset k té lékárničce jakoby dokoupit a dát to dohromady, ať se opravdu můžete trošku aspoň o ty lidi postarat, kdyby došlo k nějakému zranění a nikde poblíž nebyl žádný lékař, žádný odborník. Pro dnešek se s váma loučím, doufám, že to pro vás je trošku inspirace. A ještě jednou zdravím všechny v Česku a všude na světě, kteří máte zájem se učit, máte zájem tu filozofii toho preprství trošku pochopit a hlavně se učte, vzdělávejte se, naslouchejte všemu, nemusíte všechno hned komentovat, ale to teďka nemluvím o mém videu, ale celkově, ale dělejte si vlastní názor. Nikdo není takový, že vám řekne, takhle přesně to musíte dělat. Najděte si vlastní cestu a nasávejte ty informace, abyste si mohli udělat vlastní názor. A pak je vysoce pravděpodobné, že až se něco zesere, tak vy budete třeba jedni z mála, kteří sice projdou peklem, ale poděkuji za to, že dávali kdysi pozor, aby se něco dozvěděli a třeba jim to pomohlo právě k tomu, že mohli tu situaci ve zdraví a v klidu přežít. A když už ne v klidu, tak aspoň s rozvahou a s vírou, že to dobře dopadne. Mějte se pěkně.